Společnost, jejíž produkty používáte vy a asi i vaše babička každý den. Podle tržní kapitalizace jde o 5. největší firmu na světě s hodnotou převyšující $2 biliony. Zároveň tvoří zhruba 3,5% indexu S&P 500. Nebudeme vás tedy dále napínat, dnes se pobavíme o Google neboli společnosti Alphabet. Začneme tím, že se akcie dají koupit ve 2 třídách, A nebo C. Jestliže vlastníte Ačkové, máte právo hlasovat v rámci valné hromady. Takových akcí je necelých 6 miliard. Naopak v případě třídy C toto právo nemáte a je jich zhruba o 0,5 miliardy míň. Pochopitelně máte z těchto 2 možností o něco lepší výnos akcie, která dává právo volit. Někde na pozadí se vyskytuje ještě i třída B, ta ale není veřejně obchodovatelná, mají ji jenom zakladatelé a vybrané vedení společnosti. V porovnání s Ačkem mají akcie této třídy 10krát větší hodnotu hlasu, což má za úkol udržování většinové kontroly nad hlasovacími právy, přestože je takových akcí jenom necelá miliarda. Od počátku roku 2025 jsou akcie Google v plusu pouhých 1,5% a jedna stojí něco málo přes $190. Je to zejména proto, že až do konce dubna v podstatě klesaly a byly v mínusu dokonce až 22%. Jenomže pak přišly velice slušné výsledky za první kvartál a naskočilo se hned na opačný trend. Pokud i vy máte nějaké akcie této firmy, dejte nám vědět v komentáři, kdy jste nakoupili, protože pokud jste je koupili třeba právě na začátku dubna, máte aktuálně zhruba o 1/3 větší hodnotu. A růst se dá očekávat i nadále. Alphabet totiž ve středu zveřejnil výsledky za 2. kvartál a uzavřel tak první polovinu tohoto roku. It is Wednesday, my dudes. Tak se na to pojďme podívat. Příjmy v 2. kvartálu vzrostly na 96 miliard, což představuje 14% meziroční růst. Jenom přímo na Google příjmy z reklam překročily 50 miliard a vzrostly o 12%. Většina z vás asi ví, že pod tuto společnost spadá taky YouTube. Na reklamách na něm příjmy dosáhly poprvé téměř 10 miliard. Překvapením pro mnohé může být fakt, že podobná částka šla také tvůrcům, jelikož si příjmy s Googlem dělí přibližně 50/50 a na předplatných se 10 miliard překročila. A meziročně to byl nárůst až o 20%. Ovšem největším skokanem jsou příjmy z cloudu, kde se bavíme téměř o 3% růstu. S ohledem na nárůst využívání cloudových platform se ale asi ani nemůžeme divit. Bavíme se o 2. největším podílu na příjmech a dá se očekávat, že v budoucnosti bude ten podíl ještě větší. Mimochodem zhruba polovina cloudových příjmů pochází jenom z Ameriky. Druhou pak pokrývá zbytek světa. Provozní zisk společnosti vzrostl dokonce o 32% na více než 31 miliard a earnings per share překonalo odhady analytiků o $0,11. Vzrostlo meziročně o 22%. Zisk je pochopitelně výrazně větší na klasických produktech, kde je to něco málo přes 33 miliard a Google nadále drží marži na úrovni 40%. Na cloudu se podařilo zvednout marži nad 20% a i díky tomu se provozní zisk více než zdvojnásobil na téměř 3 miliardy. Výkonný ředitel Google navíc řekl, že by nově mělo OpenAI využívat právě služby Google Cloudu pro jejich dobře známý ChatGPT. Google nadále pokračuje ve zpětném odkupu akcií, což ve 2. kvartálu roku 2025 vyšlo na více než 13 miliard. Mimo to se taky nadále vyplácí dividenda v hodnotě 21 centů na akcii. S rostoucími příjmy ale pochopitelně jdou ruka v ruce taky rostoucí výdaje. Google nadále investuje do vývoje vlastní umělé inteligence, kdy již na konci minulého roku uzavřel kontrakt na tvorbu vlastní nukleární elektrárny. První reaktor by měl být spuštěn již v roce 2030. Náklady na rozvoj vzrostly o 2 miliardy a tvoří zhruba polovinu provozních nákladů. Dá se ale říct, že tady není moc nazbyt, protože jestli Google nechce přijít o uživatele v boji s chatem GPT, musí držet krok a ideálně zrychlit. I proto se i CEO vyjádřil, že tenhle rok zrostou kapitálové výdaje na 85 miliard.
Dle některých zdrojů používá Gemini od Google měsíčně asi 350 milionů uživatelů, zatímco ChatGPT asi 2x tolik. Asi největší otazník u této akcie visí nad žalobami. Dost možná i proto se docela zvýšily běžné a administrativní náklady, za které může zejména výdaj 2,6 miliardy na právní a jiné záležitosti. Těch žalob je proti Google aktuálně několik, třeba ve Velké Británii se bavíme o nákladu za více než 6 miliard dolarů. V americké Virginii zase soud rozhodl o tom, že Google potlačuje hospodářskou soutěž v online reklamě. Jo a taky nezapomínejme na strejdu Vladimíra ze Sibiře. Ten totiž za blokování ruských kanálů na YouTube pokutuje Alphabet 20 kvintiliardami dolarů. Jo, je to opravdu hodně nul. Podle nás je ale i navzdory zmíněným problémům Google stále jednou z akcí, kterou by měl mít ve svém portfoliu asi každý. Jeden z technologických gigantů totiž očividně nepolevuje a nadále dělá pokroky i v těch nejaktuálnějších tématech. A další giganti, jako je třeba Meta, Microsoft nebo Apple, ukážou své výsledky za první polovinu již příští týden. Proto nezapomeňte na odběr, ať nadále zůstanete v obraze.